Ahoj, tady Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v siderickém tarotskopu na rok 2020. A mám tady připravené anděle hvězdného Avalonu a já se tady budu chvilinku míchat a budu se ladit na všechny své odběratele a náhodné chodce. To jsem řekl, jen jsem to řekl, už mi tady vystřelila karta. Tak se na ní podíváme, protože je poplatná pro nás všechny. Nejagáš. Tak to jsem nečekal, že to bude takhle a rychle. Nejagáš. Magická pravda. Tak já se tady naladím na tu kartu. Abys dosáhl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení. Vykopej ho z kořeny, teprve pak rozjímej. Pravda se ti ozřejmí sama, nezastřena lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. No, já když se na tu kartu ladím, tak vlastně ona je takovým vládcem pro ten rok 2020. Jo, ona nám bude vládnout a bude nás vést vlastně de facto. A říká, vzdej se utrpení. No jo, ale to je takový jako příliš obecný, že jo? Jak se mám vzdát toho utrpení? A co když nemám pocit, že bych vůbec trpěl? Ale jsou nějaké vzory, řekněme, které opakujeme a které nejsou v souladu s naším nejvyšším dobrem. A já si myslím, že dost věcí mám jako vyčištěných, zpracovaných a stejně vždycky najdu něco, o něco někde škobrtnu a řeknu, aha, to je zajímavý, tak tohle si bych měl taky ještě vykopnout. Zrovna dneska, jo, se mi to stalo. A vykopej ho z kořeny. Možná si to tak i můžu představit a možná bych si mohl udělat i v klidu meditaci, jo, jak vykopávám kořeny. A když to říkám, tak úplně vidím někoho, jak zápolí na zahradě s nějakým stromkem, co chce vykopat. A tím, že to dělá fyzicky, tak to dělá vlastně jako i mentálně. A děje se to energeticky i v něm. No, tolik lidí zase stromky nevykopává, ale úplně vidím, jo, jak někdo tahá nějaký stromek a nemůže ho vytáhnout a obkopává ho ze všech stran a pořád a ty kořeny se šíří všema směrama. Jo. A možná, že i ten druh meditace si můžu udělat, to, že se snažím vytáhat všechny kořeny toho utrpení. Protože teprve pak mám rozjímat. No a pokud jste někdy vykopávali kořeny, tak víte, že to je makačka a že se u toho pěkně zapotíte, vydáte nějaké množství té fyzické energie. Tady by se mi chtělo říct, vlastně je to podobné, jako když jdete na Ošovu dynamickou meditaci, tam taky vydáváte nejdřív velké množství energie a pak nakonec jste byli chvilku v meditaci. Jo. Ono to se tomu říká vlastně, že to je meditace celé, ale de facto je to příprava na tu meditaci, která pak přijde. Aspoň tak to teda vidím, nevím, jak kdo jiný. Teprve pak rozjímej. Teprve až potom, co vydáte tu energii při kopání těch kořenů. A ono někdy, když si mám vizualizovat, že tahám a vytahávám kořeny a to utrpení, tak ono to jako vezme poměrně dost vnitřní jako síly, energie. Jo, pokud to chcete dělat poctivě, jo, že si večer lehnete do postele na 2 hodiny a vizualizujete si, že taháte ty kořeny, kořínky, vyčištíte tu svoji zahrádku, vlastně zahrádku své duše, tak teprve pak, až když to uděláte, tak tam sednete celý spocený, umolousaný od hlíny a teď můžete jako rozjímat, takhle vám tečou čůrky potu a možná se budete chtít nejdřív jako umýt, a pak se vrátit té zahradě, pak si uvědomíte, no a to je takový celý tady rozmrcasený, to není úplně to pravý ořechový, jak jsem si představoval, že budu rozjímat. Pravda se ti ozřejmí sama, takže já v klidu můžu jít a tu zahradu si můžu udělat, můžu si ji jako vyšperkovat, tady můžu udělat trávník, tady záhonek, tady udělám cestičku, tady rybníček, tamhle zasázím nějaký vyšší trávy, tam dám krmítko, udělám si nějakou takovou zahrádku svý duše. A až to vlastně budu dělat, tak vlastně budu pozorovat, co se mnou energeticky děje. Tak já jsem vytrhal všechny ty kořeny, začal jsem si připravovat tu zahrádku, už se cítím líp a najednou, když jsem v té přítomnosti a vytvářím tu zahrádku své duše,
tak najednou dostanu vhled. Najednou se mi něco ozřejmí úplně samo. Je tam vlastně nulové úsilí. Já jsem vlastně o nic neusiloval. Nic jsem nehledal, žádnou pravdu. Já jsem se jenom staral o to, aby moje zahrádka duše byla že se na ní rozplynu. Pomoc přichází ve správný čas. A možná jste si říkali, tak teda mohl někdo přijít a pomoct mi s tou zahradou a vykopat to utrpení. Znáte ten pocit, jo, že tak vy jediný v té rodině se tady o něco snažíte, vy tady duchově makáte vlastně za všechny, oni to ani nevědí, ani to nikdo neocení a zase já mám tady teď makat. Pomoc přichází ve správný čas, až když mi kopu to utrpení z kořeny, až když začnu tu zahrádku, získám nějaký vhled, protože se mi něco otevře, tak pak přijde nějaká pomoc. A teď ještě není řečeno jaká. Možná to bude příval krásné vílí energie, která do vás se stoupí najednou, třeba se budete cítit lehčí. A vy budete najednou vědět, že jo, takhle jsem si to nějak představoval, takhle lehce tím a rokem půjdu. Chtělo by se mi říct, že jste minulý rok na tom pracovali. No jo, ale tohle jste vládce pro rok 2020. A pozor, magická pravda. Magická pravda tohoto roku je, a jsem si podrobila ten svou moudrej vůz, že kdo koncem roku 2019 neprošel branou do tmy a neutkal se svými strachy, s tím svým utrpením vlastně, tak vlastně v tomhle roce bude víc manifestovat toho, nebo to, čeho se bojí, než to, co je v souladu s jeho duší. Jo? Takže buďte rádi za to, že jste duchovně makali minulý rok. Já říkám, moji odběratelé na mém YouTube kanále mohou být tak nějak v klidu. Aspoň když si vyslechli tu věžbu, tak to nějak... Já nemůžu říct, že by byla všemocná ta věžba, ale mám takovej pocit, že člověk dostane nějakou inspiraci, něco se vyčistí už jenom tím, že to poslouchám, tak taková hrůza to snad pro ty mé odběratelé nebude. Doufám. Přeju si to. A magická pravda neznamená, že musí být nutně krásná pravda. Jo, to my tak máme uložený, že magická pravda to je, že se nad tím tak jako rozplyneme, ale nemusí to tak být. Magická pravda je právě v tom, že se ukáže ten magický rozměr té pravdy. Tak tohle si zmanifestoval na základě svých strachů, tohle si manifestoval na základě svých láskyplných myšlenek. A teď ty láskyplné myšlenky jsou v duchu, že prosvětluju svůj život a přijímám sám sebe. A přijímám svůj život takový, jaký je, a nesnažím se předstírat, že je jiný. No jo. Takže nejagáš. Je to karta číslo 25, takže možná, že to bude platit zejména pro ty, kteří jsou vibračně v roce sedmičky, anebo kteří mají životní číslo 7. A ještě mi tam chodí, že ti, kteří dovrší 25. rok života, tak pro ty kor, to bude jako... A tam mi chodí spíš ten... negativní nádech trošku, jo? Že tam budou spíš manifestovat ty svý strachy, jako protože 25 není ještě moc duchovního uvědomění. Prosím vás, to neříkám, že nemůže být 25letý člověk duchovně uvědomělý, jenom mi přijde, že to je ještě z části jako takové nevinné. Ta nevinnost tomu dává určitou ochranu, ale zároveň jako nějakou lekcí projít musíme. Jo? Takže v těch 25 jako kdyby jsme se měli něco naučit. Tak to mi chodí pod tím nejagášem. No a než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení siderického i nekválního zvěrokruhu, takže dávejte pozor na ten následující snip, kde se vám odroluje, jaké znamení, jak dlouhé je i nekvální, protože každé znamení je jinak dlouhé, například pana je extrémně dlouhá.
To znamená vlastně, jak dlouho slunce zůstává skutečně v tom znamení. Je to jiné oproti tradiční astrologii. Nikomu nezakazuju, aby se na tenhle ten pořad díval podle svého tradičního znamení, jenom ten, kdo mě zřejmě odebírá, si už k tomu došel, že je lepší si to sledovat podle toho, podle té siderické astrologie. Tak asi tak. A pokud by někdo z vás chtěl konzultaci, je možné přijet za mnou do Desné v Jizerských horách na osobní konzultaci. Je také možné využít RP pohotovosti nebo e-mailové konzultace. A pak na mém webu je mnoho videovýkladů, dálkových procesů, online seminářů a ročních školiček jako Rok s anděli, Rok s anděli 2, Rok s tarotem, Rok se špalíčky. Je tam poměrně dost široká nabídka, takže každý si může vybrat to, co je mu blízké. Je tam i dálková péče, pokud někdo má rád dálkovou péči, dálková zasvěcení. Takže skutečně je tam široká nabídka. Neváhejte se na mě obrátit. Tak jo, no a už jdeme na to. Připraveni? Milé pany, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení na rok 2020. Já si domíchám karty a vrhneme se na to, co máte vědět. No, je tu tak nějak cítit, že co se týká lásky, budete muset vykonat kvůli nim hodně vnitřních cest. A ty vnitřní cesty budou jako delší, nebudou to krátké jako výjížďky k pochopení. A je tam hodně o vnitřních příbězích, které tvoříte kolem lásky. Ale pravdou je, že i fakticky pak budete muset vykonat nějakou cestu, třeba byť jenom kratší, ale za tou láskou, že pokud tu cestu nevykonáte, tak ta láska sama nepřijde. Když se dívám na výdej energie, kde budete hodně té energie jakoby pouštět, tak je to v rozhodovacích procesech, které ale ve výsledku nejsou osvobozující, spíš zavazující. A vy tam chcete nějakou odpovědnost a tím, že děláte dílčí rozhodnutí, tak dáváte informaci světu, že chcete převzít odpovědnost za něco. A je to nějaký váš cíl, ale pozor, aby se to neobrátilo proti vám, že ten výdej energie je v podstatě dost velký. Když se dívám na výdělky, tak tady máte nějakou pracovní smlouvu, to znamená, může vám přijít slušný kontrakt, jakože vám dá jistotu, že to není takový ten šuviksový kontrakt, který můžete mít, ale vlastně nic neznamená. Jo? Spíš je to tady skutečně jako taková dobrá vyhlídka. Ale iluze, které si tady děláte, nebo na které byste si měli dělat pozor, se dotýkají vašeho vztahu, kde partner může jet nějaký proti
polní energie vůči vám a ještě vám za zády, což vám může ve výsledku vzít poměrně dost síly. Přičemž naoko se to vlastně tváří, že je to v pohodě. Ty podvody, které mohou pak vystoupit v době, kdy k vám na návštěvu přijede někdo a vy se najednou dozvíte, že proti vám pletichaří ten partner někde, anebo přímo s tou návštěvou může začít pletichařit proti vám, může se s nimi jakoby spolčovat v hovoru proti vám, což vás bude hodně mrzet, protože do toho jste vložili poměrně dost času jako a úsilí. Když se dívám na spokojenost, tak je tady taková finanční spokojenost. Je tu dost peněz, a i když ty peníze, nevím proč, mi to teď asociuje bowling, jakože ta ruka drží kouli, kterou se snaží tadyhle zasáhnout tu branku, jakože ta koule proběhne tou brankou. Jo. Takže vy tady máte nějaké peníze, které ale na něco chcete použít a modlíte se, aby ten záměr vyšel. Jo, a když to vyjde, tak budete jako spokojeni. Harmonogram a roku 2020 je čistě pracovní. Budete všechno podřizovat práci. Ta práce mi trošku chodila i tady, že může být spojená s láskou, jakože ji s láskou vykonáváte, ale je tady poměrně dost práce, takže si to budete muset skutečně všechno organizovat. A když se dívám na změny, tak konečně po nějaké době, skoro po 3 letech by se chtělo říct, tu jsou nějaké výsledky. Najednou prostě něco začíná fungovat. Už jste mysleli, že to jako nezvládnete, že snad není možný, že se vám ta smůla bude tak lepit na paty. No a když se dívám na vize, no tak ty vize se opět dotýkají těch peněz, přičemž tady mi skoro přijde, že je to eso mincí, které jste odhodili tou brankou a teď tadyhle je hodně daleko od vás a vy teď znovu za ním jako musíte jít. Jo, ale už mezi tím je nějaký meziprodukt, něco, co jste tím dosáhli a jste za to jako spokojení. Když budete v roce 2020 k sobě upřímní, tak se vymaníte z nějaké závislosti. A buchlo to na anděla. V nějaké závislosti. Teď mi chodí, že anděl tady může zastupovat jako andělskou energii v lidském hmotném těle. Pozemští andělé jsou často oplácaní, jako bylo, že mi to chodí tady pod tím andílkem. Takže závislost na jídle, závislost na sladkostech. Takže když budete k sobě upřímní, tak se můžete vymanit z nějaké závislosti. Možná, že se rozpustí trochu vaší andělské energie, možná začnete být víc kousavý, jízlivý a začne se něco trošičku víc čistit v tom fyzickém těle. Když budete meditaci víc, tak dojdete takového naplnění, pocitu vnitřního naplnění, který může souviset i s tímhle opět. Tak, a když budete dělat, co vás baví, tak budete mít klid na duši, což si myslím, že k zahození tak úplně není. Pojďme se podívat na to, jak byste se měli připravit na cestu rokem 2020, na tu vnitřní i vnější, a vy, že ty cesty máte, tady je zmíněné. Jak se připravit, 2 karty vám vyšly. Udělat další chybný krok může být tvá nejlepší volba, takže si příliš nedělat hlavu z toho, jaký chyby dělám. A nauč se určitý činnosti a řádu, což vás zřejmě trošičku vytrénuje zase to povolání, jo, takže z toho strach nějak tak moc nemám. Pojďme se podívat na barvy pro vaši duši, které barvy vám budou dělat na duši dobře, které vás třeba ochrání. Nemusí to být ještě, že s vámi jsou jako v souladu, když se na ně podíváte, jo, tak to není myšleno. A tak tato. Černá, šedá, bílá mi tam nechodí, černá, šedá. I se mi chce říct jako zebra. Tak, slovo, které uslyšíte, tyhle ty 2 karty chtějí ven. První karta. No,
No, mě pod ní chodí, protože v předchozím pořadu jsem vytáhl kartu já sám, kde mě vyskočila vulgarita. Tohle to je vulgarita taky, ale vulgarita od ženy. Takže pokud uslyšíte nějaké vulgární slovo od ženy, naslouchejte tomu, co říká dál. Jakože to vulgární slovo přejděte a naslouchejte tomu, co říká dál. Úplně vás to bude tahat za uši. A zkroucená perspektiva, a to může být něco, co se tím může jako porovnat. Jo, ona může mít v něčem jako pravdu, bude tam nějaký dobrý základ. Takže nějaké sprosté slovo, které řekne nějaká žena někde ve veřejném prostoru, vás to zaskočí, chytne vás to a zatím, co ona řekne, to bude pro vás hodně důležité, protože to porovná vaši perspektivu a vy začnete vidět věci tak nějak v lepším světle, paradoxně. Tak. Teď moudrost. Moudrost, kterou objevíte, když vykopete kořeny utrpení. Závislost na osobách, tak vidíte, máte ji tady jako dvakrát tu závislost. Tady se nám trošičku ukazuje. Závislost na osobách, na partnerském vztahu, strach z lásky. Proč potřebujete ujišťovat o tom, že vás nikdo nemá rád? Proč věříte tomu, že nejste dobří lidé? Máte dobré srdce. Nevím, proč mi to teď vedlo čisto jako v množném čísle. Jako obvykle to tak úplně není. No nechte to na sebe působit. No a já se budu těšit někdy příště. Mějte se krásně.